Mohou Britney Spears, Beyoncé, Shia LaBeouf a mnoho dalších slavných jmen skrývat stejné temné tajemství, o kterém se v zábavním průmyslu šeptá jen potichu. Na počátku 50. let začala CIA vysoce tajný a nekalý projekt ovládání mysli, známý jako MK Ultra, později také Monarch. Jeho cíl? Získat naprostou kontrolu nad lidskou myslí. Známky tohoto kontroverzního projektu ovládání mysli se brzy začaly objevovat u některých z nejznámějších hvězd země. Dnes se říká, že herci, hudebníci, politici a dokonce i profesionální sportovci jsou pod vlivem této formy totálního ovládání mysli založeného na traumatu. Ovládání myslím Ultra vládne v Hollywoodu. Ale jaké jsou tyto znaky? Na co byste si měli dávat pozor? Může být za podivným chováním některých celebrit víc, než se na první pohled zdá. Přidejte se ke mně, když si rozebereme 6 znaků Monarch ovládání mysli. Podivné zhroucení, podezřelí manipulátoři a alternativní osobnosti. Jsou to jen výstřelky celebrit toužících po pozornosti, nebo by to mohly být známky něčeho mnohem zlověstnějšího? Celebrity často nemají téměř žádnou kontrolu nad vlastním životem. Jakmile se hvězda stane dostatečně slavnou, už není člověkem, ale ovládaným majetkem iluminátů, který má rozptylovat masy a prosazovat nekalou agendu elit. Jak uvidíme, mnoho hvězd otevřeně ukazuje svou naprostou zotročenost prostřednictvím symboliky a nenápadných náznaků, jako by tiše křičeli o pomoc. Za pozlátkem a falešným bulvárním dramatem se skrývá temný svět stínových loutkovodičů. Rituální zneužívání a manipulace. Mám informace z různých zdrojů, že mnoho významných osobností, včetně herců, hereček, profesionálních fotbalistů a baseballistů, je zapojeno do těchto aktivit. Prvním znamením, že váš oblíbený popový zpěvák může být pod kontrolou mysli, je přítomnost tajemných stínových kontrolorů, známých jako handléři. Žádná postava v oblasti MKultra legend nevyvolává tolik spekulací jako nepolapitelný handlér. Významné osobnosti od Ellen DeGeneres po Boba Hopea byly údajně označeny za handléry. Handléři, často maskovaní jako členové ochranky nebo doprovodu, řídí otroka MKultra jménem tajné společnosti nebo zpravodajské agentury, ke které patří. Tito jedinci mají k dispozici speciální kódy, slova a spouštěče, aby mohli ovládat otroka. Zajišťují, aby se oběti nacházely na správných místech ve správný čas a aby vyvolali správné alter ego. Představa, že uvnitř osobnosti, řekněme, to je tam třeba 35 osobností a všechny mají své spouštěče, jména, kódy a podobně. A handler to ví. Možná mají malý černý zápisník, nebo to mají na počítačových discích jakkoliv, pravděpodobně zašifrované nebo něco podobného, ale vědí, koho kontaktovat a kdy. Viděli jsme případy, kdy zavolali a přes telefon přehráli tóny vytáčení. A to spustí reakci, nebo použijí frázi, nebo dokonce pošlou kartu poštou, nebo časované spouštěče. Když odbije 11. hodina, objeví se jiná osobnost, převezme tělo a odvede ho na rituální místo nebo k handlérovi. Uvnitř jsou osobnosti, běžci a informátoři a ti, kteří byli vytvořeni, aby byli svázáni s někým, jsou handléři. Oběti MKultra jsou traumaticky připoutány ke svým handlérům, což znamená, že je vnímají s určitým pocitem náklonnosti. Pokud má celebrita oběť zhroucení nebo nečekaně přepne na jinou osobnost, je tu handler, aby ji vrátil zpět do latě. Když otroci MK dosáhnou určitého věku, někdy dostanou příležitost stát se sami handléry, což jim nabízí šanci znovu získat část moci, kterou ztratili, a naplnit cyklus oběť pachatel. Handléři zajišťují, že je otrok držen v bublině, izolován od jakýchkoliv vnějších vlivů. Během soudního procesu vyšlo najevo, že někdejší handler Britney Spears Sam Lufty přerušil telefonní linky a odstranil všechny nabíječky na mobilní telefony v domě zpěvačky. Termín handler, tedy osoba, která nebo
jedinec či napůl démonická bytost by uplatňovala kontrolu nad vaším životem. Kdo je ovládá? Handléři, které jsem měl, byli spojeni s CIA, ale především mým vlastníkem v MKL prostřednictvím ovládání mysli byly USA. Senátor Robert C. Byrd. A senátor Byrd řídil mé aktivity. To on rozhodl, kdo budou moji manipulátoři. A pro určité účely si vybíral různé manipulátory. Můj první psovod byl například pro trauma. Můj druhý pomocník mi sloužil především k tomu, abych mohl cestovat po Spojených státech, Karibiku, Mexiku, Kanadě a v country hudebním průmyslu. Vybral si je tedy podle toho, co mohli nabídnout, a jako manipulátoři poslouchali rozkazy senátora Byrda, ale už tehdy byli spojeni s CIA. Tyto bengálské postavy jsou již dlouho stálicemi hollywoodské slávy. Legendární bavič Bob Hope byl podle výpovědí několika obětí sám označován za manipulátora. Poté, co jsem uprchla z Kalifornie. Začala jsem mít živé, detailní vzpomínky na to, jak jsem byla využívána jako sexuální otrok. Některými z nejvyšších vládních představitelů naší země a před nimi profesionály z oblasti zábavy, jako byl můj majitel Bob Hope. Frank Sinatra byl Bobův Hopeův přítel a ve skutečnosti to byl on, kdo měl často nade mnou dohled, když jsem byla na misi v Las Vegas. Skupina Amus, jejíž texty často obsahují odkazy na vládní konspirace a okultní myšlenky, napsala píseň o M-Kultra manipulátorech s názvem Handler. Hudební videoklip je plný symboliky Monarch M-Kultra. Jedním z typických znaků ovládání mysli je chyba nebo porucha. Tyto bizarní zmatky jsou obvykle zachyceny v živém televizním vysílání nebo soukromými kamerami. Většina vystoupení celebrit je pečlivě plánována, zjednodušena a nacvičována agenty a publicisty, kteří dbají na to, aby nepoškodili značku hvězdy. Žádná technologie však není dokonalá a někdy se umělcovi během živého vystoupení zhroutí ovládání mysli a my zahlédneme skutečně bizarní chování, které tito lidé předvádějí za zavřenými dveřmi. Já byl trochu dole. Zjistil jsem, že jsem zraněný a musel jsem na další operaci, nebo víte, na další koleno. Mám úžasný spoluhráče. Kluci jako Draymond a celý tým jsou skvělí. Cítím se prostě výborně. Nervózní, trochu ohromený. Cítím se trochu nejistě. Nevím, co se mnou je. Ne, ale je to dobré. Budeš v tom vážně dobrý. Je to dobré. Lidé z Austrálie a z naší show byli velmi empatičtí k tomu, co se stalo, a zároveň jsme byli zděšeni. A tak jsme se divili, jak se všem daří. Jak se má Kim? Zastávka. Co? Rozumím. Udělám to beze všeho přesně tak, jak říkáte. Promiňte, mluví s vámi někdo? Ano, promiňte. Omlouvám se za to. Tak jsem se jenom chtěl zeptat. Jak se všem daří? Haló, Courtney, ztratili jsme tě? glitch obvykle nastane, když oběť náhle přepne na jiné alter ego. Někdy je nechtěně použito spouštěcí slovo a oni jsou najednou vrženi do jiného režimu, tak říkajíc. Nejznámější živý glitch byl nechvalně proslulý incident Al Rockera, kdy během natáčení Today Show zcela stuhl. U Lauera a Al Rockera někdo předvedl taneček obětí ze základky. Nedělej si z toho srandu. Oba takhle. Musíš to udělat opravdu trapné. Tak to udělal. Na základce musíš mít mezi těly určitý odstup. Ano, jak říkají na katolické škole, nech místo pro Ducha Svatého. Každopádně dnes je vlastně spousta vzpomínek. Je to velký den v hudební historii. Před 35 lety dnes zemřel Elvis Presley. Dalším znakem M-kultury je existence alternativních identit. A zatímco tento stav může být v běžném světě poměrně vzácný, v pokřiveném světě zábavního průmyslu je překvapivě běžný. Beyoncé má Sašu Fierce, Nicki Minaj má Romana Zelandského a Britney Spears má alter ego, které mluví britsky. Roman je bláznivý kluk, který ve mně žije a říká věci, které já nechci říkat. Myslím, že se zrodil z hněvu. Byl počat v hněvu. Musí být fajn mít takového nevědomého žvanila, na kterého můžeš každý rok všechno svést. On chce, aby byl obviňován.
Já ho obvinovat nechci. Prosím ho, aby odešel. Ale on nemůže. Je tu z nějakého důvodu. Lidé ho vyvolali. Lidé ho přivolali. Teď už nechce odejít. Víš, je to opravdu úžasné. Nedokážu to popsat. Je to prostě něco, co mě ovládne. A pojmenovali jsme to Saša, protože je to pro mě jako dvě různé osoby. A miluju vystupování, ale myslím, že jsem ve skutečném životě trochu nudná. Nejsi nudná. A kdyby to lidé viděli, řekli by si dobře, proč jsem platil za tuhle show. Takže jsem si tuhle postavu tak nějak vytvořil a úplně se v ní ztratil. Ani si nepamatuji, co dělám, když vystupuji. S Britney Spears, takže uděláte to samý. Jdi na YouTube Alter Ego Britney Spears. A ona přijede autem, vyklání se z okna. Má růžovou paruku a mluví s britským přízvukem. A říká, že nemá tušení, kdo je ten chlap, na kterého se jí reportéři ptali. Kdo je jejím přítelem, se kterým chodí asi posledních 6 týdnů nebo tak nějak. A paparazzi říkají, vždycky vědí, že je čeká show, když vyjde ven s růžovou parukou. Ale pak, krátce na to, je s ní rozhovor, nemá růžovou paruku, nemluví s britským přízvukem a říká, no jo, ten chlap je můj přítel, znám ho. Různé alter ega jsou používána pro různé role, které mají plnit pro své pány. Nejrozšířenějším a nejidentifikovatelnějším alter egem mezi baviči je beta sex kočičí alter. Bety jsou sexuální otrokyně. Tento program vymaže veškeré naučené morální přesvědčení a stimuluje primitivní sexuální instinkt bez jakýchkoliv zábran nebo omezení. Symbolika sex kočiček je základním prvkem Monarch Mind Control a vyskytuje se s znepokojivou četností v masmédiích a popkultuře. Něco, co jsem se dozvěděl, je další projev stylu M-Kultra. Programování ovládání mysli, které jde ruku v ruce s monodprogramováním, je známé jako beta sex kočičí programování a je symbolizováno velkými kočkami. Takže když vidíte leoparda, tygra, lva nebo jiné členy rodiny velkých koček, často je to symbolické zobrazení přítomnosti tohoto konkrétního stylu programování. A mnoho z těchto osobností nebude žít v realitě. Žijí v naprosto sci-fi světě. Byli odličtěni. Takhle se jedna z alter osobností Cisco vnímala sama sebe. Existují některé fyzické ukazatele toho, že někdo byl obětí ovládání mysli M-Kultra. Všimli jste si někdy, že někteří lidé mají jedno oko, které vypadá širší nebo výraznější než to druhé? Podle autora a badatele Fritze Springmeiera to může být ukazatel. Dalším je blond vlasy. Z nějakého důvodu hrají blond vlasy důležitou roli v říši elit. Mnoho hvězd pod kontrolou mysli M-Kultra je nuceno si barvit vlasy na blond nebo nosit blond paruku. Po nervovém zhroucení si Britney Spears oholila své blond vlasy ve snaze zabránit dalšímu zneužívání. Bradley řekla proč? Myslím, poskytla nějaké informace? Ptali se jí, proč si chce oholit hlavu a ona řekla, nechci, aby se mě někdo dotýkal. Už mě unavuje, že se mě všichni dotýkají. Další zaměstnanec tam řekl časopisu US, že vůbec nedávala smysl a bylo vidět, že na tom vůbec není dobře a že je úplně mimo. Ve stínovém světě iluminátů je symbolika tajným jazykem, který spojuje zasvěcené. Monarch Mind Control není výjimkou. Má své vlastní jedinečné kódy znaků a symbolů. Ty mohou pro nezasvěcené působit bezvýznamně, ale ti, kdo vědí, je okamžitě rozpoznají. Nejzřejmějším odkazem je samotný motýl monarcha, který se stal de facto symbolem obětí tohoto typu ovládání mysli. A nachází se napříč zábavním průmyslem od filmů až po obaly alb. Na mých šatech je spousta motýlů. Je tam hodně symboliky. Musíte si toho prostě všimnout. Snažíme se tam dát i hodně podprahových věcí. Oběti se stotožňují s motýly kvůli chvějivému pocitu, který doprovází disociaci. Čaroděj ze země Oz a Alenka v říši divů jsou standardní scénáře monarch programování a proto každý z nich začal představovat ovládání mysli. Videoklip k písni Don't Come Around Here No More od Toma Pettyho je plný symboliky M-Kultra z Alenky v říši divů.
Všimněte si také znepokojivé podobnosti s dortovými večírky Mariny Abramovic. Zrcadla představují více osobností žijících uvnitř oběti. Toto je videoklip k písni Duel od německé skupiny Propaganda. A šokující na tomto videu není to, že vystupují na černobílé šachovnicové podlaze. Na tom přece vůbec není nic překvapivého. Ale dostaneme se k tomu později ve videu, zhruba v polovině, kde se bez zjevného důvodu objeví mladá dívka v noční košili a je obtěžována a napadána mořem rukou. Všechny se po ní natahují a dotýkají se jí a je zjevné, že je z té situace traumatizovaná. Pak vidíme obraz této mladé dívky v noční košili v rámu zrcadla. To se pak velmi rychle změní na hlavní zpěvačku skupiny Propaganda ve stejném zrcadle. A pak se promění ve starou paní, která drží panenku a tou panenkou rozbije zrcadlo. To, co zde vidíme, je zobrazení celoživotního satanského rituálního zneužívání, které začíná v dětství a pokračuje až do stáří. A když vidíte rozbité zrcadla, jak jsem říkal, naznačuje to přítomnost rozbité, roztříštěné osobnosti v důsledku traumatického programování. Dalším klíčovým symbolem tohoto typu ovládání mysli je černobílá, obvykle v pruzích nebo v šachovnicovém vzoru. To představuje dualistický svět, ve kterém otroci žijí. Mnoho otroků nebo jejich manipulátorů bývá oblečeno v černobílém. Diamanty představují prezidentský model, což je nejvyšší úroveň beta sexuálního otroka. Marilyn Monroe byla první prezidentský model a proto jí mnoho MK umělců nějakým způsobem vzdává hold. Uši Mickey Mouse jsou také symbolem ovládání mysli M-Kultra jako odkaz na Disneyho programování. Posledním znakem, na který je třeba si dát pozor, je zhroucení a přeprogramování. Veřejné zhroucení další dětské hvězdy? Mluvíme tady o Amandě Bynes. Kolem 27 až 28 let způsobují přirozené změny v chemii mozku rozpad programování, což může vést k extrémně nestabilnímu chování. Tomu se říká zhroucení. Zhroucení se může rozvíjet během několika měsíců. Britney Spears, Amanda Bynes, Shia LaBeouf a Katy Perry jsou jen některé z celebrit, o kterých se říká, že zažili M-Kultra zhroucení. Oběti si mohou začít vzpomínat a chtít se vzepřít svému manipulátorovi. Obvykle je oběť přivedena zpět na přeprogramování, někdy pod záminkou odvykací léčby nebo prostě na nějakou dobu zmizí. Jediný tweet Lindsay Lohan během jejího pobytu na odvykačce v roce 2013 byl záhadný odkaz na čaroděje ze země Oz a píseň Někde nad duhou. Kupon žijí pro tebe. Je tu právě pro vás, aby vám přinesl radost a potěšení každý den. Poté, co Kanye West v roce 2016 na pódiu pronesl výlev, byl držitel ceny Grammy odvlečen z pouty na nosítkách. Mohl být tajně odvezen do reprogramovacího centra? Mnoho teoretiků říká ano a poukazují na Kanyeho podivné chování a obarvené blond vlasy po jeho návratu. Řekni mi o... Kanye, jak se mu daří? Viděl jsi ho v poslední době? Šel jsem k němu domů. Minulý týden jsem se tam chtěl vrátit, ale nemohli jsme se sejít. Měl nějaké jiné věci, které musel zařídit, ale byl jsem u něj doma, seděl jsem s ním asi 6-7 hodin a jenom jsme procházeli jeho zdraví a zotavení. Jeho paměť se vrací. Jeho paměť se vrací, což je super. A teď se prostě uzdravuju. Jsme zvyklí na trochu bizarní chování celebrit. Ale kolik z toho je opravdu známkou něčeho temnějšího? V Hollywoodu není nic takové, jak se zdá, a známky M-Kultry jsou všude. Od ultraosobností a tajemných manipulátorů až po znepokojivé chyby a zhroucení, Rosen rozhodně nelhala, když řekla, že M-Kultra vládne v Hollywoodu. Dejte mi prosím vědět, co si myslíte v komentářích. Vždy se těším na vaše komentáře a určitě mi dejte vědět, u kterých veřejně známých osobností si myslíte, že by mohly být pod vlivem ovládání mysli M-Kultra.
Pokud se vám toto video líbilo, dejte mi prosím like a přihlaste se k odběru a pokud jste tak ještě neudělali, nezapomeňte kliknout na zvoneček. Chtěl bych moc poděkovat svým patronům na Patreonu za podporu tohoto kanálu a videí, jako je toto. Díky vám mohu dělat to, co dělám a jsem za to hluboce vděčný. Děkuji vám. A pokud byste se chtěli stát patronem a získat přístup k některým videím, která nejsou na mém YouTube kanálu, klikněte na odkaz v popisu dole.